K dnešnímu dni teda vlčí hlídky běží těch 10 let a myslím si, že mají za sebou hrozně prostě, jak bych to řekl, úspěšnou dráhu, jo? Protože jednak se zapsali do povědomí veřejnosti, ale hlavně do povědomí lovců, myslivců. Jo, takže myslím si, že skutečně vlčí hlídky svým působením v terénu dokázali snížit ten nelegální lov, to každopádně. A samozřejmě ty další atributy, které prostě přinesly, jsou, že veřejnost vnímá díky vlčích hlídek a doprovodného programu, jako jsou přednášky a podobně, potřebu prostě těch šelem jako nezbytné součástky prostě toho ekosystému. Jo? A i myslivci začali o ty věci přemýšlet a to jejich jako prvotní, že prostě kde je vlk, tam je třeba střílet, se tak nějak posunulo a myslivci se rozdělili jako na 3 skupiny. Jo. Je skupina prostě myslivců, kteří to vnímají tak, jako že šelmy do toho ekosystému patří, jsou prostě nedílnou součástí, tak aby ten ekosystém mohl prostě fungovat. Pak je skupina, která to vidí tak, že když tady ty šelmy budou, tak ten lov té zvěře je atraktivnější, protože zvěř je plachší, takže jenom jako fakt ti, co umí, dokážou lovit a když těch šelem bude příliš mnoho, tak jako na Slovensku, tak se budou vydávat výjimky a bude možno lovit i třeba ty šelmy. Takže prostě lovecký zážitek bude o to zajímavější. No a pak je třetí skupina, která flákne vlka, kde ho potká. Jo. Ti prostě nepřemýšlejí, ti to mají prostě pod kůží a s těma se nedá nic dělat. Ale je jich už jako menšina a jsou v ilegalitě, protože se nemůžou svojí trofejí chlubit před svými kolegy. A jako v podstatě, upřímně řečeno, ten lov je o tom, jako, že já jsem ten, který to dokázal a já se pochlubím a když se nemůžu pochlubit, tak nějak to ztrácí tu hodnotu. Když jsem ochoten jako myslivec se s rysem, s vlkem podělit o to maso, o tu zvěřinu, o nic jiného nejde. Jo. To bude všechno v pořádku. Myslivcům ta zvěř nepatří, že jo? Samozřejmě zvěři státu. Jo. Zvěře pořád nějaké státní nebo národní bohatství. Vlčí hlídky určitě jsou potřebné. Beru to jako zájem mladých lidí, kteří chtějí pro velké šelmy něco dělat, kterým samozřejmě leží na srdci šelmy příroda a všechno ostatní. Já osobně vlčí hlídky vítám, je to jedna z možností, jak šelmy monitorovat. Ano. A samozřejmě, pokud teda chceme, nebo pokud chcete teda, je to i možnost, jak zabránit třeba jejich nelegálnímu neodlovu, ale vytlačení. Velmi chválím tento projekt Vlčí hlídky, protože díky tomuto projektu se podařilo zlikvidovat celou řadu újedišť, kde mám naprosto pozitivně zjištěno, že na těchto místech byli střílení vlci. Takových míst jsem našel několik a bylo nás málo na Beskydě, abychom tato místa našli, protože některé ty místa byly takové, že to se jednalo o přenosné posedy. Tam se nasypala nějaká zadina, no a byl tam třeba přibyt pes jako, nebo nějaký zvíře na lišky. Já jsem říkal, to není na lišky, to je na vlka. Taky jsem tam několikrát vlka našel, který se přiběh na to místo podívat. Množství nelegálně kladených masitých návnat za 10 let trvání projektu výrazně pokleslo, čímž se snížilo i riziko pytláctví velkých šelem, především vlků. Jedno z takových míst bylo právě v údolí Černé Ostravice, kde se po našich podnětech na HKO a na veterinární správu podařilo dosáhnout vlastně zrušení toho újediště. Dneska už nestojí ani ten posed, kde docházelo k odstřelu pravděpodobně vlků. A našel jsem v těchto místech možná 2 tlumoky plné kostí, stehenních kostí rozkousaných a tohle to žádný pes nedokáže, to dokáže jenom vlk. A to bylo postavený ten poslední kousek u cesty, na tom újedišti byla spousta mrtvol, třeba byli tam střelení vlčáci, pohození, přitom kousíček od prameniště Černé Ostravice. Tam byl naprosto bez problému dojezd na to místo, vysoký posed a za cestou se stříleli zvířata, která tam chodili, to nemohly být lišky.
liška by nedokázala rozkousat stehní kosti z vysoké zvěře, no a hlavně těch krůt a prostě odpadiště. Čili likvidace těch újedišť, to považuji za nesmírnou hodnotu, které bylo dosaženo díky vlčím hlídkám. No a potom je tam obrovská hodnota v tom směru, že co jedinec nebo 2 nebo 3 dokážou, když se jedná o 50 nebo 100 lidí, tak jenom díky vlčím hlídkám máme ty informace, které dneska jsou, jak o pohybu vlků, jak o pohybu rysů, tak i medvědů, anebo viděr, anebo tetřevů. Strašně chybí nějaká ta složka, která by monitorovala šelmy celoročně, která by se zabývala její ochranou i v nějakém širším měřítku. Po té stránce si myslím, že právě vlčí hlídky splňují to, co v podstatě v té přírodě chybí, čili takový ten monitoring. Jsou důležité po té stránce, že informují mladé lidi o tom, co je možné, o těch velkých šelmách, seznamují s tou problematikou, takže po této stránce jako vlčí hlídky lze hodnotit opravdu kladně. Samozřejmě, že se může stát, že vlci napadnou třeba nějaké stádo ovcí, ale je dobré si uvědomit, že ten vlk je normální přírodní jev jako cokoliv jiného. Stejně jako když prší, tak lidé si staví střechy na svých domovech, aby prostě nezmokli. A ten, kdo si střechu nepostaví, tak samozřejmě nestěžuje si na déšť nebo na špatný systém. To je prostě přírodní jev, tak jako déšť a lidé se k tomu přizpůsobují, tak i ti vlci jsou normální přírodní jev naší přírody a krajiny a je třeba se tomu trošku přizpůsobit. A pro ty chovatele ovcí to třeba znamená, že si pořídí ty pastevecké psy. Chovem sa zabýváme už moji rodiče měli prakticky od děcka, ale nebylo to také množství jak teď. To bylo vždycky tak 10 oveček, aby luky nezarůstaly náletem a tak dále. A dneska už máme rozšířený chov na 450 starých bahnic, takže už když se to dobře pokotí, tak na jaro už je velké stádečko k 1000. Jde toto proti týmto šelmám to stádo zabezpečit. Dneska jsou elektrické sítě a stádo dá se zabezpečit čerplaninskými psami. Což konkrétně máme 7 psíků a si to úplně vystačí 2 psy na jedno stádo. A je to perfektní ochrana jak proti šelmám, tak proti zlodějům. On má schopnosti také jak ten šarplaninec, tak proto ho tak šlechtili. Takže oni se první testují, oni si oscávají, testují silově a ten vlk bezdůvodně tam také nevletí na ty ovečky. Oni první zkoušají, prakticky probují se, do jak je silný. Ale obyčejně, když ti psi tam chodí a člověk, tak ten vlk obyčejně to zdá. Protože i když je velké stádo, bylo by to pro něj jednoduché tam zaútočit, ale radši si najde takovou oběť, kde je pro něj snadnější. Přeskočí na dřevěný plotek, kde jsou ovečky na volno a tak dále. On se jako bez krkolamu nežene do souboje se psami a s ovcami. Za tu dobu, co vypasáme ty javornické řebeně 10 let, neměl jsem žádnou škodu. A když tady ty šelmy byly, pohybovali se blízko mojich horad, bylo to zjištěné, byl tam jak trus, tak všecko. A ty šelmy jsem chodil pozorovat, je to 2 roky zpátky, vždycky jsem vyšel o půlnoci z domu a zhruba tak 1,5 jsem byl u ohrad a přesně ty vlky jsem viděl, jak oni tam jako pobíhají a všecko. Je důležité, aby ten stát vlastně odpovídal za tyhle škody, které šelmy působí a chovatelům je nahradil. V tomto smyslu zase můžeme říci, že existuje zákon o náhradách škod, je to zákon 115 z roku 2000 a díky němu vlastně chovatelé mají možnost za vždy svoje stržené ovečky nebo kozy nebo telata, dokonce i za roztrhané psy obdržet adekvátní náhradu, jako finanční náhradu. Takže po té stránce tenhle zákon dobře funguje. Letos už je to 15 let, co se vlci vrátili tady do Beskyd. Nicméně i po těch 15 letech lidé mají pořád stále strach z těch vlků, když už nejsou tak veliký, jak tenkrát v těch 90. letech. A je to právě ten strach, který brání těm vlkům, aby se dál rozšířili jenom tady do těch Beskyd, ale i do ostatních našich hor, v případě do údolí. Ty šelmy máme spojené s divočinou a připadá mi nám, že ty šelmy opravdu reprezentují divokou přírodu. Do jisté míry je to tak, ale musíme si uvědomit, že ty šelmy se tady
stále rodí a ta mláďata, která vyrůstají, už vyrůstají v úplně jiných podmínkách. Tak tady zrovna zase fungují ty adaptační mechanismy, kdy mláďata šelem vlastně už jsou od malička zvykla na to, že tady žijí lidé, že se musí teda přizpůsobovat, že je lidé svým způsobem i ohrožují a dovedou se teda tomu tak jako ostatní zvířata v rámci svých možností přizpůsobit. Takže máme tady třeba vlky, o kterých víme, že se vyhýbají lidem, ale na druhou stranu jim v noci nevadí projít třeba kolem lidských obydlí nebo dokonce se zaměřit na ovce, které jsou kousek od domu, i když si předtím vypočítali, že tam nikdo v tom domě není. Takže ty šelmy se opravdu dokážou přizpůsobit soužití s člověkem. Je pěkné, že se vlci vrátili do Německa, kde v současné době už je asi 6 smeček. A Německo je krajina silně kulturní, až industriální a přesto ti vlci tam dokážou žít. Dokáží tam žít bez konfliktu s člověkem. Lidé v těch oblastech, kde ti vlci už žijí, tak nemají z těch vlků strach a není to provázané žádnými problémy. Takže doufám, že jednoho dne i lidé tady u nás přijmou ty vlky stejně jako v Německu dokázali ty vlky přijmout a vlci se stanou běžnou součástí české přírody. Stejně jako třeba srnci, divočáci, jeleni. Já si myslím, že když Pán Bůh stvořil ovečku, tak stvořil i tu šelmu. A ta šelma, jako když tady byla, ona byla dřívěji, než tady přišli osadníci. A ta šelma prakticky byla vytláčena, lidma ohrožovaná. Ohrožovaná je do dneška, což mi to jako vadí, dost mě to vadí. Protože když v té přírodě ona bude chybět, tak budou přemnožené jak srnčí, jelení a budou vznikat na lesních porostoch a škody. Ten vlk nebo ta šelma velká je od toho, aby tu slabou zvěř vychytala, zregulovala a nebyla ta zvěř ani střílena. Ta šelma loví pro svou potřebu a dělá jak dobře přírodě, tak jako si myslím, že tu je stvořena a má být. Zkušenosti z posledních desetiletí v Beskydech ukázaly, že velké šelmy s námi dovedou žít a lidem nejsou nebezpečné. Dokážeme my žít s nimi? Nemusí být vždy snadné mít divoké šelmy za sousedy, ale pokud překonáme staletí předsudků a změníme z části své myšlení, je společné soužití možné. Budoucnost vlků, rysů a medvědů závisí především na naší toleranci.